O každém víkendu pro vás připravujeme také týdeník z Kyjova. Ten dnešní začneme jednou z prvních tradičních folklorních slavností roku, tedy fašankem. Letos na sebe nechal docela dlouho čekat. Uskutečnil se až na začátku března. U hospody Jančovka tradičně začíná i končí fašankový průvod v Kyjově. Členové slováckého souboru Chasa, její přátelé i mnozí přihlížející se tu sešli v neděli 3. března, aby ukončili bujaré období zábavy. Hned na úvod si naposledy vyzkoušeli podčable, tradiční mečový tanec, který se patrně vyvinul ve strání a k fašanku neodmyslitelně patří. Podčable, Průvod v čele se stárky a s muzikou se pak vydal do ulic Kyjova. Nesměl v něm chybět soudek na darované tekutiny, ve kterém vzniká fašanková směska. A zatímco ostatní tanečníci měli dřevěné šavle, ta stárkovská musela být pořádně ostrá. Na tuto šavli se u každého baráku napichne špek a je to vlastně gazdovská, že s tím tančí gazda. Většina šohajů chodí na fašank v kroji. Za to dívčí část slováckého souboru může popustit úzdu fantazii a nastrojit se do nejroztodivnějších masek. My jsme z Afriky, šli jsme se tady podívat na fašank. Jsme z jednoho kmene a lovíme zvěř, tady máme medvěda. A máme i bojový pokřík. Takže 3, 2, 1, teď. Slovácký soubor Kyjov měl před sebou 7 zastávek, na kterých jeho členové za doprovodu cymbálové muziky tančili a zpívali. Na závěr se znovu sešli na Jančovce, kde snědli a vypili vše, co na fašánku dostali. Ledová plocha už se stala běžnou součástí městského stadionu v Kyjově v zimních měsících. Také letos si tam našlo cestu denně více než 120 lidí. Led na městském stadionu v Kyjově pomalu odtává. Nadprůměrné teploty urychlují jeho přeměnu do kapalného skupenství. Ledová plocha v Kyjově má za sebou 4. sezonu a ukazuje se, že po původním nadšení z roku 2015, kdy byla ledová plocha jen zapůjčená, se počet bruslařů v podstatě ustálil. Od konce loňského listopadu do konce letošního února navštívilo kluziště více než 11 000 bruslařů, což je mírný nárůst oproti předchozí zimě, ale vzhledem k tomu, že přibyl počet dětí do 6 let a ubyl počet bruslících dospělých, tak výtěžek ze vstupného je nižší. Bruslící sezona trvá přibližně od konce listopadu do konce února. Výkyvy teplot, kterým se ani letošní zima nevyhnula, i tolik neovlivní, protože led lze udržet i při více než 10 stupních Celsia nad nulou. Letos tedy sezona trvala 90 dnů, o 4 méně než před rokem. Celkově navštívilo kluziště 11 184 lidí, což je sice asi o 120 víc než před rokem. Oproti první sezóně 2015-2016 je to ale pokles o více než 2600 návštěvníků. Průměrný počet návštěvníků během jednoho dne bylo okolo 124 bruslících. A to je na město velikosti Kyjova určitě dobrá návštěvnost. Protože ale přibylo dětí do 6 let, které tu bruslí zdarma, tržby klesly na 286 tisíc a jsou druhé nejnižší ve 4leté historii. Město na ledovou plochu od jejího pořízení doplácí, nic jiného se ani nečekalo a jinak tomu nebude ani v příštích sezonách. V příštím roce bychom rádi ušetřili minimálně na rolbě, protože tu si doteď pronajímáme a v příštím roce bychom chtěli mít svou. Ledová plocha je sice prodělečná, obyvatelům města se ale určitě vyplácí, aspoň těm nejmenším, kteří se učí bruslit jak v různých speciálních kurzech, tak v hodinách tělesné výchovy. Kyjov navštívila delegace z maďarského města Békés. Toto skoro 20-tisícové sídlo leží na jihovýchodě Maďarska a s Kyjovem má společnou třeba péči o folklor a umění, sport, ale také aktivní dobrovolné hasiče. Navíc existují příbuzenské vazby mezi obyvateli obou měst. Jeho představitelé v čele se starostou proto sondovali možnosti další spolupráce. Město Kyjov se nám velmi líbí, včetně historického centra. Rádi jsme tu strávili čas a máme o čem hovořit. Možnosti propojení vidím v oblasti sportu, kultury a hlavně přes folklor a těším se na další spolupráci. Navštívili Bukovanský mlýn, byli v Bukovanech na fašaňku, folklor se jim velmi líbí a navrhují možné oblasti spolupráce právě v té oblasti folkloru. Je tam u nich velmi úspěšná základní umělecká škola, obdoba tak jako u nás. Mají tam velmi ochotné dobrovolné hasiče, tedy i v té formě spolupráce mezi sbory dobrovolných hasičů by bylo možné se rozvíjet, vyměňovat si zkušenosti, vzájemné výměny pobyty a tak podobně.
Několik známých osobností se zúčastnilo benefičního pořadu v Kyjovském domě kultury, jehož výtěžek byl určen nadaci na podporu transplantace kostní dřeně. Do Kyjova pozval hosty Vladimír Výleta, který slavil 80. narozeniny. V Kyjově zná Vladimíra Výletu asi každý. Je ředitelem dobročinné organizace Omega Plus a zabývá se nejrůznějšími projekty od sbírek starého šatstva nebo kol pro Afriku přes výrobu obvazů pro malomocné až po finanční sbírku určenou nadaci pro transplantaci kostní dřeně. O tom, že jeho působení výrazně překračuje hranice Kyjova, svědčil seznam hostů v pořadu, který uspořádal v rámci oslav svých 80. narozenin. Díky Bohu a rodičům jsem se dožil 80 let. A chtěl jsem teda oslovit své přátelé, udělat takové benefiční setkání, jubilejní přátel na podporu léčby leukémie a snadací kostní dřeně. Podařilo se mi oslovit asi 12 nebo 15 opravdu osobností přátel. Někteří se bohužel omluvili z vážných důvodů, kteří přišli. Benefičního setkání přátel, jak se pořad jmenoval, se zúčastnili třeba hejtman Jiří Čunek, europoslankyně Michaela Šojdrová, astronom Jiří Grigar nebo hudebník Jiří Pavlica. Známe se už dlouhá léta a vzniklo to tím, že mě oslovil v nějaké záležitosti, kdy potřeboval jakoby pomoci pro druhé lidi. A člověk si uvědomuje, že on je zaprvé neskutečně na svůj věk, na svých 80 let neskutečně vitálním důchodcem, ale důležité je to, že on je vitálním proto, aby pomáhal druhým. Vladimír Výleta je člověk, který celý život s velkou urputností a naléhavostí dělá dobročinné projekty. A dělá to takovým způsobem, že on i člověka, který ze začátku třeba by váhal nebo vymlouval na nedostatek času, tak ho prostě přinutí k tomu, aby pomáhal dobrým věcem. Promítal se také film o darování kostní dřeně. Spoustu jejich dárců dokázala v Česku získat jediná žena, Zdena Wasserbauerová. Minulý týden jsem překročila 15-tisícovou hranici, které jsem přivedla už do registru. Více jak 100 lidí darovalo. A z čeho mám taky radost, že v loni bylo asi 143 lidí otransplantovaných. Jenom 38 od českých dárců, ostatní ze zahraničí. Právě nadaci pro transplantaci kostní dřeně byl určený výtěžek z pořadu. Ten činil 14 000 korun a dalšími 5 000 přispělo město Kyjov. Svou činnost představil v Kyjovském domě kultury zdejší dům dětí a mládeže. Mezi jeho hlavní lákadla patřila rocková kapela, která si říká Kašpárek v rohlíku Revirvál. Baby punk, to je hudební styl, který na českou scénu přinesla kapela Kašpárek v rohlíku. V Kyjově působí její revival, tedy vlastně Revirvál. A právě Mejdan s touto dětskou hudební partou uspořádal zdejší dům dětí a mládeže, aby představil svou činnost. Kašpárek v rohlíku Revirvál má spoustu aktivit. Studuji v Brně střední školu umělecko-manažerskou, obor management umění a v rámci mé maturitní zkoušky musím udělat projekt, který se týkal Kašpárka v rohlíku, tudíž jsme včera měli benefiční koncert a máme nového, natočili jsme první autorskou píseň s videoklipem. Já se mi vstávat nechce, výborně mám je lehce, já to fakt nedávám, bo nám často nadávám. Během odpoledního pořadu se ovšem představily i další aktivity Domu dětí a mládeže. Například mnohonásobné mistryně světa majoretky Dejna, aerobik a další druhy pohybu. Malí flétnisté a kytaristé, šachisté nebo tito chlupáči. Vystoupilo celkem 13 kroužků a 100 dětí. Kromě vystupujících kroužků tady máme i RC modely, kde se děti můžou vyzkoušet jízdu z autíčky. Máme tady malování na obličeje jako doprovodný program, anebo tvoření, kde se děti můžou vytvořit čepičky kašpárkovské. Rodiče, které nabídka domu dětí zaujala, se mohli také rovnou dozvědět, jak a do kterých kroužků ještě mohou své děti přihlásit. Kompletní informace najdou na webových stránkách Kyjovského domečku. Pravidelné zprávy z Kyjova jsou u konce. Už teď pro vás ale připravujeme další aktuality. Tak se těším na viděnou.